Přijde to? Tak ahoj, zdrav. Dneska, no já nevím, jak to říct. Je to když tady mě vidíte, tak já budu na bok. A dneska to budou otázky. Prostě mi tam vidíte určitě v tom obraze. Vidíte křeslo. To prostě. Je tam vidíte zase. To je úplně jedno. Tak prostě. Ahoj, zdrav. Dneska to bude... Ahoj, zdrav. Dneska to bude... Micko. Jo. Dneska to bude otázky, takže tak já nevím, otázky mi. Bude to prázdný vítek. Tak. Co jsi dělal v minulých prázdninách? Já jsem dělal. Aleluja. Hej, vidíte se tam? Pojďme dozadu, ne dopředu. Hej, to omlouvám se, ale oni tam určitě možná moc nejdou vidět, že? No, tak to nejde zase vidět Micka, no, tak tam bude vidět jenom jeden, no, tak Micka, fiat běž. Tak to z pozice půjdu já. Dozadu. A ještě. OK. Tak. Co děláme v prázdninách? Já jsem byl v Nederu. Vypadni už. Tak. Další otázka. Máš za své kamarádky? Stop! Nesmím to někdo vidět. Ne. Promiňte, ale to je úplně nepovedené video. Nebo to bude retardované video. Retardované XXX, jo. Retardované video XXX. XXX, jo, bude to. Retardované video XXX. 3x, jo. Pardon. 1, 2, 3, 4 x. Retardovaný video. Že jsem idiot. Řekněte mi to. Napište mi komentáře. Musím opravdu zaostřit ty její slzičky. Ježišmarja, to je na to nejvíš. Já jsem opravdu hodně zaostřila. A je cute. Nejsem. Víte, obyčejně, když jsem z takový dálky. Já jsem opravdu z velký dálky. Víš to? Takhle. Prostě to je retardovaný video. Retardovaný video. Oh my god. Ale nevím, možná.